Spotik, no a my se dostaneme ke... Tak, výborně. My se dostaneme ke slosování, na který určitě všichni čekáte. A poté také na vyhlášení výsledků dnešních závodů. Vás sedmičce, mladej trojde, dáme na písek samozřejmě za to, že nám poskytnou tenhle to krásný prostředí. Na videu, jsem si dobře. Tak, vypadá to na nějaký vzadu vzadu. Štěpán Bráka, tak tady ho máme konečně. Počkejte tady, až to nás máme všechno si najednou. Na druhém místě Jindřich Vegentil. Takže druhý místo. Tak já jsem si to nasvěťoval, to jméno. Jindra. A první místo Vojta Pepek. Teď nevím, jestli je to přezdívka, nebo jestli je to příjmení, ale každopádně náš vítěz, já blahopřeju. Jsem strašně rád, papi, že jste sem přijeli. Vy jste byli ti, co se nejvíc pásovali, ramena největší dělali. A doufám, že za rok zase, jestli se nám to povede nějak uspořádat, přijedete. To je pravda, kategorie, vy jste i v kategorii nad 100 kg, jak říkáte, takže prosím vás, zatleskejte jim, když jim hodně zatleskáte, tak vylosujeme někoho z vás, kdo dostane ty gumy.